Lepší řidič, kterýho já znám. Ty vole. Pánové, jako ten nám Míša. Míša jede. Ty vole, ten nám ještě ukáže. No, Míša, kde je Míša? Co mu jel? Tohle je Jindřich. A tamhle to za náma. Já počkej, jako ne, mě vole, zastaví. To je největší děvka, která nám vůbec nestíhá. Aňo, posviť na sebe, sviť na sebe. Počkej. Kdyby tě něco sral. Počkej. Tohle to je můj spolujezdec Váňa. Na mě si. Tohle jsem já, mailu. No tak jo, no právě, to je ono, tohle je přece ten majitel toho vozu. Jindřicha ne, toho oslníme, takhle jenom z boku. Tohle je náš hlavní řidič Jindřich. Drží volant, Ty vole, neblbně. Ty vole, on už točí 2800 otáček. Ty vole, 6 pětek. Tak to brzdíme jako svině. Radio Magic. Tak jo, tak si to natočil. Prostě co víc si můžeme přát, Jindřich. Zablikej, hele, blikni na Váňu, ať blikne dálkovejma. Pohodička, víš, že bys prostě jen tak jel. Blikni, vole! Míša za náma, ten... Zablikej, kurva! 4. Máčky. Mailu, blikni mu, ať zabliká. Ne, to je debil, nepředjíždí, vole, zablikej. Když se nás předjede, tak to je děvka. No. Točíme. Vole, jen ti vypadne ten telefon, vole. Já s telefon. To bude nejlepší video, to dáme na YouTube. No právě. Jak ubíhá silnice jenom a napíšu tam, že jedeme 230. Že vidíš velký hovno, ty tam vidíš černý flek. Jo, přechod? Přechod, vole. Světla, vidím světla. Já jsem vás hlavně chtěl poslat na benzínku, chtěl si koupit bagetu, protože mám hlad a vůbec. Na benzínce nemají, hele, na benzíně mají teďka jakoby teplou kuchyni, ne, tam mají teplej ten, a tam si dáš třeba malou to je bezvaný, že mi to říkáš malou teďka, pizzu si dáš za nějaký 3 pětky. Tam bychom se mohli zastavit. Normálně na benzíně. Ne, tam v Hronové mají non. Hele Jindřichu, Do Hronova, jedeme až do. co jsem kdy o tobě řekl, tak beru zpět. Kurva, kluci, vy jste takový volové.